Vítejte u 20. dílu Zink News. Na internetu se objevilo video z Battlefieldu 5, které má pocházet z tutoriálu připravovaného Battle Royale režimu. Jmenuje se Firestorm a má se ve hře objevit během jara letošního roku v rámci třetí kapitoly Tides of War, nazvané Trial by Fire. Pokud je video pravdivé, znamená to, že EA DICE novinku testují a chystají ji v dohledné době zveřejnit pro všechny. Co myslíte, má Firestorm šanci zaujmout? Společnost Codemasters odhalila obsah první sezóny Dirt Rally 2.0, která startuje již 12. března. Majitelé Deluxe edice ji mají bez dalších investic, zatímco ostatní si musí koupit Deluxe Content Pack. Případně jednotlivý obsah samostatně. První sezóna se ponese v duchu nových vozů Škoda Fabia Rally a Citroen C4. Farming Simulator 19 podporuje modifikace na všech třech platformách. I přesto hodlají vývojáři hru rozšiřovat formou placených dodatečných balíčků. První byl právě oznámen. Anderson Group Equipment Pack zahrne 13 nových zemědělských strojů od firmy Anderson Group a vyjde 26. března. Jeho cena bude 10 euro. Nové spekulace poukazují na vydání nové verze konzole Xbox One S, která bude bez Blu-ray mechaniky. Levnější model má být v prodeji během jara letošního roku a Microsoft ho nazývá Xbox One S All Digital Edition. Předobjednávky by měly být dostupné v polovině dubna. Další nepotvrzené informace říkají, že Microsoft v červnu na E3 v Los Angeles odhalí novou generaci Xboxu. Pět nejikoničtějších vozů minulosti, japonský mezinárodní okruh, Autopolis a nové závody v GT League. To je ve zkratce březnová aktualizace PlayStation 4 závodu Gran Turismo Sport. Pět vozů tvoří například Pagani Huayra, Mercedes-Benz SLR, McLaren nebo Mazda Aenos Roadster. Okruh naleznete i v sekci režimu Scapes. Hovoří se o datu vydání The Last of Us Part 2. Poprvé si úniku informací všiml herní web Loot Gaming, který následoval peruánský obchod s plakátem, vybízející k předobjednávce. A pokud trošku zaostříme zrak, můžeme si v levém dolním rohu všimnout data, které zmiňuje říjen letošního roku. Samozřejmě Sony ani Naughty Dog se k této situaci nijak nevyjádřili, a tak nám nezbývá, než jen čekat. V malém množství evropských a ruských PlayStation 4 verzích limitované Aurora edice Metra Exodus byly chybné kódy na Expansion Pass. Problém se týká i několika hráčů z České republiky, jak jsme zjistili. Pokud mezi ně patříte, navštivte speciální stránku, kde zadáte chybný kód z letáku Expansion Passu a vygeneruje se vám správný. Společnost Deep Silver se omlouvá za problémy. We'll be right back.